Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Chtěl bych se hnedka na začátek omluvit, že tohleto video trvalo tak dlouho, protože, no, asi jste na YouTube zachytili, že jsem byl napřed marot, pak jsem byl marot zase z jiného důvodu, no a potom se vyskytly zkrátka i další povinnosti, kterým jsem se musel věnovat. Moc mě to mrzí, ale aspoň vám teďka dám video, o který jste pár z vás psalo v komentářích. A to je konkrétně tým Toa Kordak. Tým Toa Kordak nemáme moc podrobně, řekněme, zpracovaný nebo popsaný, když se podíváte na internet a tak podobně. To, co ovšem víme s naprostou jistotou, je, že se jednalo o první tým Toa, který se kdy sformoval. Pozor, nejednalo se ovšem o nejstarší hrdiny Toa, kteří kdy vznikli, protože nejstarší hrdinové Toa jsou ku příkladu Toa Herlix, první Toa vody, a dali by se tam zařadit i Toa Mata, kteří vznikli hodně, hodně dávno a v podstatě jenom čekali, až přijde jejich čas, řekněme, zasáhnout a až zkrátka dobře přijde čas nasadit je do aktivní služby, řekněme. Když ale pomeneme Toa Mata, tak tým Toa Kordak byl nejstarší, který se kdy sformoval a původně měl celkem 8 členů. Z celého tady toho týmu je aktuálně naživu pouze vůdce celého týmu jménem Lesovik, což byl Toa Vzduchu. Další jmenovitý člen, o kterém víme, byla Toa jménem Nikila, která byla Toa Blesku. U dalších hrdinů Toa a členů tady tohohle týmu nemáme jména, ale víme, že tam byl Toa Železa, Toa Vody, Toa Ohně, Toa Zvuku, nebo chcete anglicky Toa of Sonics, Toa Kamene a Toa Gravitace. Přičemž všichni, kromě Lesovika, jsou bohužel v aktuální části příběhu, jsou zkrátka dobře mrtví, ale to trošičku předbíhám. Tým Toa Kordak původně sloužil na ostrově Voya Nui, kde chránili tamní vesnici Matoranu. Tu chránili pouze do té doby, než tamní Turaga, který zešílel za blíže nespecifikovaných, řekněme, okolností, vyslal většinu tamních Matoranů pryč, konkrétně do říše Karzányho, kde v podstatě většina z nich padla za oběť Karzányho šíleným experimentům a dalším podobným úpravám. Kdyby vás zajímal Karzány, tak vpravo nahoře budete mít odkaz na moje video na tohleto téma a budou tam odkazy i na ostatní videa ze světa Bioniklu. Tým Toa Kordak tady po téhle, řekněme, ztrátě značné části jejich chráněnců, nebo jak to mám nazvat, začal chránit celý matoranský vesmír proti mnoha hrozbám, které ho mohly ohrozit tak nějak na větší úrovni než pouze ty jednotlivé drobné vesnice, a během jednoho ze svých dobrodružství se setkali s hordou takzvaných Ziglaků. Ziglak je rasa ještěrkovitých bytostí, nejedná se vysloveně o ráhy, ale jedná se o do jisté míry inteligentní tvory, kteří žijí na dně oceánu v místě známém jako The Pit, nebo chcete-li česky jáma nebo propast. Tohle místo později bylo využíváno řádem Mata Nui jako vězení pro ty nejhorší zlosiny z celého matoranského vesmíru a pochází odtama horda právě tady těchhle Ziglaků, což jsou velmi nebezpečná a řekněme krvelačná a agresivní stvoření. Tahle horda byla opravdu ohromná, když se setkala s týmem Toa Kordak a naši hrdinové Toa měli tak nějak problém s nimi bojovat, protože jich bylo opravdu hodně. Sice se statečně drželi a dělali, co mohli, ale Lesovik v podstatný moment, řekněme, zaváhal, což vyústilo v to, že celý jeho tým padl v boji a jediný, kdo se zvládl stáhnout, řekněme, a tak přežil, byl právě Toa Lesovik. Zvěsti o tady této drtivé porážce celého týmu Toa Kordak se velmi rychle šířily matoranským vesmírem a tak nějak to způsobilo, že pojem Kordak se, řekněme, vžil do matoranského slangu jako výraz pro slovo desolation, nebo chcete-li spoušť, nebo naprostá zkáza. Není se moc čemu divit, že Lesovik byl po této porážce velmi, řekněme, smutný, cítil se provinile a v podstatě se cítil velmi deprimovaně, nebo jak to mám nazvat, zkrátka a dobře, naprosto ho ta porážka zlomila, protože v podstatě způsobil smrt svých 7 přátel. Začal se tedy jenom tak bezcílně toulat matoranským vesmírem,
v přesvědčení, že není hoden toho, aby byl hrdinou Toa, protože nejenom, že zklamal své přátele ve svém týmu, kteří kvůli němu zemřeli, ale zároveň zklamal i všechny Matorany, které měl chránit. Po nějaké době si řekl, že může zkusit napravit alespoň nějaké ze svých pochybení a vypravil se do říše Karzányho, aby, řekněme, osvobodil své přátele, které tam poslal onen šílený Turaga z jejich vesnice. Ani toto se Lesovikovi ale nepodařilo. Jednak se v říši Karzányho střetl s armádou takzvaných Manas, nebo větší skupinou takzvaných Manas, konkrétně Karzányho upravenou verzí těchto bytostí. Manas sami o sobě jsou obří krabům podobné ráhy, tedy divoká zvěř, které jsou dost silné a velmi odolné a někteří Toa i v celých týmech mají problém s většími skupinami tady těchto bytostí, protože se jedná o opravdu odolné a tvrdohlavé, řekněme, bytosti. No a když si je vezme do parády Karzány, který je tak trochu šílený a má tendenci věci předělávat ke svému obrazu a vylepšovat je, nebo opravovat je, jak on tomu říká, tak to znamená, že z nich v podstatě udělá brutální zabijácké stroje, kterým se samotný Toa rozhodně nevyrovná, pokud mají početní převahu, což se přesně tady stalo. To, co Lesovikovi také uniklo a dozvěděl se to až nějaký čas poté, bylo, že většina Matoranů, které onen šílený Turaga poslal do říše Karzányho, už byli takzvaně opravení Karzánym a byli posláni zpátky na Voja Nui s tím, že už jsou zase vhodní k tomu, aby mohli zkrátka dobře dál vykonávat svůj úkol. No, problém byl samozřejmě v tom, že Karzány byl tak trošičku šílený a tady tahle ta oprava v jeho mysli v podstatě znamenala udělat z těch Matoranů do jisté míry nemyslící a jenom na automat běžící zmučené schránky, které se velmi vzdáleně podobají svým někdejším já. Samozřejmě cesta do říše Karzányho a z říše Karzányho nebyla úplně jednoduchá a vedla přes další ostrovy a cestou vlastně zpátky z říše Karzányho se Lesovik zastavil na nějakém blíže nespecifikovaném ostrově, kde se střetl se skupinou takzvaných Rahi Nui, což byly speciální tvorové vytvoření bratrstvem Makuty, kteří byli v podstatě, jednalo se o divokou zvěř, která byla zmutovaná tak, aby lovila záměrně právě Toa a byla na to uspůsobená, ale Sovikovi se povedlo s nimi bojovat, pár z nich zranit, možná i zabít a nakonec jim uniknout, protože jich bylo poměrně dost. A další blíže nespecifikovaný ostrov zachránil od invaze Vizoraků. Vizoraky určitě velmi dobře znáte z filmu Bionicle 3 Pavučina stínů. Jsou to ti odporní pavoukům podobní tvorové s velkými kusadly. Prosím pěkně, všechny tady tyhle ty události zabraly hodně času, opravdu, tady se bavíme fakt o stovkách, ne-li tisícovkách let, protože po tady všech těchto dobrodružstvích se Lesovik rozhodl, že půjde hledat Karzányho, aby, řekněme, donutil Karzányho, aby se mu zodpovídal za to, co těm Matoranům udělal a tak podobně, prostě, aby si s Karzányem tak nějak vyříkal, co a jak, a protože ho nenašel v říši Karzányho, tak se ho prostě vypravil hledat po celém maturanském vesmíru. Karzány ve své říši v tuhletu dobu nebyl kvůli tomu, že už se tam setkal s týmem Toa Inika, kteří byli v té době ještě teda v podobě Matoranu, ale krátce na to se z nich stali Inika, a Karzány je sledoval na Voja Nui a následně i do právě oné The Pit, do oné propasti, kam tým Toa Inika šel a hledali masku života. No a tady v té jámě na dně oceánu nakonec skončil i Toa Lesovik. A s ohledem na to, že tahle ta jáma je fakt hodně hluboko pod, řekněme, mořskou hladinou, je tam relativně vysoký tlak, nedá se tam úplně dýchat a je tam spousta ne úplně životu, řekněme, přínosných věcí, je tam fakt jako hodně toxických, hnusných a zlejch věcí, tak stejně jako Karzány, který tam fakt dost brutálně zmutoval, tak tam zmutoval i Toa Lesovik. Nějakou dobu se v podstatě jenom toulal tady touhletou propastí a hledal Karzányho nebo cokoliv, kde by mohl nějak pomoct nebo něco takového, zkrátka dobře, hledal nějaký svůj účel do jisté míry, řekněme, až narazil na jednoho ze svých starých maturanských přátel, kterému se povedlo uniknout jak, řekněme, mutacím Karzányho, tak zkrátka dobře, všem dalším problémům a ten skončil taky tady na dně téhle propasti a aktuálně byl pod útokem žraloků. Konkrétně se tady tyhle ráhy jmenují také Sharks, ale de facto se jedná o žraloky prostě.
Lesověk dotyčného Matorana samozřejmě zachránil a ten vzhledem k tomu, že viděl, že se jedná o statného válečníka, protože zmutovaného lesověka zkrátka dobře nepoznal, tak ho chtěl přimět, aby tady tenhle válečník šel bojovat proti baráky, které tak nějak dělali problém Matoranům, kteří žili na okraji oné propasti. Lesověk ale odmítl pustit se do boje bezhlavě, dokud si o protivníkovi nezjistí co nejvíce informací a onen Matoran poznal, že se jedná o lesověka v momentě, kdy lesověk řekl svoji v podstatě legendární nebo skáka dobře větu, pro kterou byl známý, která zní: Knowledge is a sharper weapon than a sword. Chcete-li česky, vědění je ostřejší zbraň než meč. Následně se staří přátelé pustili do dlouhého rozhovoru o tom, co se s nimi dělo, zkrátka dobře, po tu velmi dlouhou dobu, co se neviděli, obzvláště co se dělo s lesovikem, protože ten opravdu zmizel krátce po porážce jeho týmu. Tady tuto přátelskou rozpravu ale narušil zmutovaný a v tento moment už naprosto šílený Karzány, který toho lesovika napadl svými hořícími řetězy a chvástal se tím, že ani ony legendární kraby Manas nejsou schopní přetrhnout tyto řetězy. Lesovikův matoranský přítel ovšem řekl, že lesovik je chránil před mnoha útoky a mnoha hrozbami v minulosti a že je pravým hrdinou. Lesovik už celá pravděpodobně staletí neslyšel, že by ho někdo nazval hrdinou a že by mu byl někdo opravdu vůbec vděčný za to, co v minulosti udělal i přes ony chyby, které udělal poté. A tady toto povzbuzení mu dalo dostatečnou sílu k tomu, aby zpřetrhal Karzányho planoucí řetězy. Lesovik byl ale nakonec nucen se stáhnout, když byl jeho matoranský společník příliš ohrožen v této dlouhotrvající bitvě a hlavně nebyl dostatečně přizpůsoben dýchání pod vodou, což znamenalo, že se začal počase topit a lesovik byl nucen se stáhnout bokem, aby zkrátka dobře svého kamaráda zachránil. Problém ovšem byl v tom, že mutagen na dně jámy lesovika zmutoval do té podoby, že mohl dýchat pouze pod vodou a nemohl dýchat, řekněme, běžný vzduch. Rozhodl se proto, že se jejich cesty s jeho maturánským přítelem musí opět rozejít, ale odpřisáhl mu, že nejenom, že zastaví Karzányho hrozbu, ale že ji ukončí tím, že Karzányho nadobro zničí. Během tady toho se odehrálo v jámě několik dalších bitev, o kterých jsem mluvil hlavně ve videích o Toa Inika a Toa Mahry konkrétně, kteří vlastně přišli semka do jámy. A tak našel lesovik Karzányho, ale v poněkud řekněme pocuchaném stavu po předchozích bojích. Lesovik ale velmi dobře věděl, že raněný protivník nemusí nutně znamenat jednoduchý boj. Vyčkával tedy, až Karzány aspoň trošku poleví ve své ostražitosti. No a to se mu zdálo, že se stalo, když právě Karzány zalezl do jedné z jeskyň na dně oceánu. Začal tedy na Karzányho chystat jakousi past. Problém byl ovšem v tom, že Karzány si všiml toho, co lesovik dělá a aktivoval svoji masku osily, kterou je schopen vnuknout, řekněme bytostem kolem sebe, nejrůznější vize. Lesovikovi konkrétně ukázal vizi onoho dne, kdy zemřeli jeho spolubojovníci z týmu Toa Kordak. V této vizi ovšem nebojovali proti hordě Ziglaků, ale bojovali proti myslícímu, řekněme, kyselinotvornému nebo jedovatému prostě oblaku, který hrozil, že, řekněme, udusí všechny Toa. Lesovik byl ale Toa vzduchu, takže vyvolal cyklon, kterým rozfoukal tady tenhle ten oblak a tak zachránil životy všech svých přátel, kteří mu následně gratulovali a děkovali, z čehož měl lesovik velmi dobrý pocit, protože viděl zase svoje přátele a tak nějak zase cítil se zkrátka dobře jako správný Toa. I přesto všechno tak nějak cítil, že je tady něco špatně, že tahle ta vize není správná, že tohle to se nestalo, že tohleto, prostě, že tady bylo něco fakt mimo a že takhle se to stát nemělo, ale ona radost a pocit štěstí z toho, co v něm zkrátka dobře, co viděl v té vizi, ho natolik pohltili, že zůstal v téhleté vizi po docela dlouhou dobu. Nakonec si ale vzpomněl, že
udělal tehdy chybu a že jeho přátelé opravdu zemřeli a ne v boji s nějakým velkým jedovatým oblakem, ale s hordou krvelačných siglaků. Díky tomu se z oné vize nakonec vymanil, sice mu to trvalo, ale nakonec se z ní dostal. Následně se mu povedlo nalákat Karzányho do oné pasti a nejsem si úplně jistý, jestli tady Karzányho vysloveně zabil, a nebo jestli ho jenom uvěznil, ale zkrátka a dobře jeho hrozbu zase na nějakou tu dobu zastavil, pokud je mi známo. Krátce po tady této bitvě se rozhodl, že se vypraví do nejrůznějších koutů tady té jámy, protože to byla fakt jako hodně velká oblast na dně oceánu, a i do jejího okolí, a bude zkrátka a dobře lovit ty, kterým se povedlo uniknout z jejich cel, protože touhle dobou už sloužila jako vězení, ona jáma, the pit, a zkrátka a dobře bude lovit a chytat a zavírat zpátky vězně, kteří unikli. Během tady tohodle lovu, řekněme, se Lesovik setkal s Hydraxonem, což byl v podstatě takovej dozorce tady v tomhle velkým podmořském vězení, a od Hydraxona se Lesovik dozvěděl právě o existenci řádu Mata Nui, který v podstatě provozoval tady tohle vězení, a rozhodl se, že jim bude pomáhat. Dá se tedy předpokládat, že během následujícího časového skoku zkrátka dobře pod mořskou hladinou vykonával vůli řádu Mata Nui, protože na souši to dělat nemohl, protože už nemohl dýchat běžný vzduch kvůli o něm mutacím z jámy. Když ovšem přeskočíme na konec celého příběhu maturanského vesmíru, v podstatě po porážku Teridaxe, jako řekněme po smrti Teridaxe, po finální bitvě o Sferus Magna, a když se Mata Nui zkrátka dobře znovu ujal vlády nad maturanským vesmírem a sjednotil zpět celou sféru Smagna, tak použil své schopnosti k tomu, aby vyléčil všechny, které jáma zmutovala, včetně Lesovika, který následně pomáhal Maturanům, řekněme, evakuovat se z maturanského vesmíru a znovu se, řekněme, zabydlet na sféru Smagna. Během svého následujícího života na sféru Smagna se Lesovik setkal s nejrůznějšími Toa, kteří také přišli na to, že byl Karzány zabit, a to v celku brutálně, takže dá se předpokládat, že to asi udělal Lesovik tehdy v jámě, ale tím si nejsem úplně jistý. No a spousta Toa z toho vinila Lesovika, a to z několika důvodů. Jednak neměli ho zrovna rádi. Toa obecně neměli Lesovika úplně v lásce, protože jednak přišel o celý svůj tým, a zároveň tím, že se jednalo o člena úplně prvního týmu Toa, tak se jednalo o velmi pradávného Toa a v té době neexistovaly nebo nebyly zavedené, řekněme ještě, jakési kodexy Toa, které v podstatě sloužily k tomu, aby Toa jednak nepřekračovaly svoje pravomoce, ale zároveň, aby tak nějak nejednali úplně nemorálně a aby nezneužívali svoji sílu. Jestli jsem nepletu, tak jsem o tomhle tam už mluvil ve videích právě o Toa, ale i přesto, že všichni Toa mají v drtivé většině svých podob nějaké zbraně jako svoje vybavení, ať už je to vysloveně meč, sekera, meč a štít, cokoliv, tak mají věci, které se dají použít velmi snadno jako zbraň a jsou k tomu zamýšlené, jsou to válečníci. Ale modernější Toa, jako příkladu Toa Mata a Toa Inika, v podstatě neradi zabíjeli a spíš nepřátelé uvěznili, než aby je zlikvidovali, protože zkrátka dobře nechtěli si hrát na soudce a katy, ale raději prostě jenom věznili ty, kteří zkrátka dobře se nějak provinili proti Maturanům. Lesovik nehrál podle těchto pravidel. Lesovik zabíjel, Lesovik se s tím nepáral, zkrátka dobře Lesovik byl fakt takový ten drsnej válečník, který v momentě, kdy viděl něco zlýho, něco špatného, jak se děje, tak přišel a viníka prostě a jednoduše sejmul. Zároveň to byl také Toa, který přišel o opravdu mnoho věcí kvůli jedné drobné chybě a celý život si to vyčítal, takže se není úplně čemu divit, že se jednalo o drsného válečníka, který se snažil všemi dostupnými prostředky odčinit tu svoji jednu jedinou chybu, kterou udělal tehdy během bitvy proti Ziglakům. Tohle by ale bylo k týmu Toa Kordak a hlavně teda k Lesovikovi, o kterém se tohle video, řekněme, rozpovídalo asi trošičku víc, tak tohle by bylo všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud to tak nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, pokud jste tu nový, a pokud máte rádi Bionicle. Pokud byste rádi viděli nějaký další konkrétní videa, tak komentáře jsou jenom vaše, klidně pište připomínky, návrhy, cokoliv.
Já vám každopádně děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme i u dalších videí.